Určitě se mi líbí, protože jezdí lidi, které už znám, kteří mi pak vyprávějí o tom, jak tyto aplikace používají nebo nástroje, takže mám ten feedback, tak to mě těší o to víc. Jsou schopni mi i sdělit novinky, které objevili, které člověk vlastně ani třeba sám neví, takže mě to obohacuje i tímto způsobem. Určitě, a už je druhá a ta první byla taky skvělá a tahle bude taky. V Praze se mi líbí velmi, konference je zdařilá, palác je překrásný. Myslím si, že lepší místo se najít nemohlo. Zrovna tady koukám na sál Emmy Destinové. Emma Destinová v tomto domě pobývala svého času. Takže si myslím, že lepší místo se na to člověk ani nenajde. Já na KLED konferenci chodím vždycky ráda, protože si myslím, že je to velmi přínosné, nejenom tedy z pohledu toho, že získám nové informace, nové metody, nové hry a tak dále, ale poznám i nové kolegy a to si myslím, že v dnešní době je velmi důležité. Na konferenci jsme nadšené, to jsme určitě tady říkali, že? Já jsem nadšená, protože učím taky historii, takže určitě tenhle ten palác je určitě pro mě perfektní, hezký, krásný. Opravdu se mi tady moc líbí. Já bych nic neměnila. Děkujeme. To skvělý. Líbí se mi to tady ohromně. Za prostory nádherný, atmosféra taková příjemná, pohodová. Tak rozhodně, tady hrozně příjemné prostředí. Já jsem tady teda poprvé i s příspěvkem, i obecně. A je to tady hrozně fajn, inspirativní a je tady spousta zajímavých lidí. Velice, jsme úplně nadšené. Jsme nadšené, super servis, krásná vlastně to. Krásné prostředí. Krásné prostředí, vůbec jsme to takto nečekali. Jsem opravdu nadšená, ne, ale to je fakt nádhera. Lektorky, úžasný entuziasmus, vlilo to entuziasmus i do mě po 30 letech praxe, tak doufám, že mi to dlouho vydrží. Pocity a dojmy ke konci jsou takové, že jsem ráda, že se to povedlo, jak se to povedlo. Po loňském ročníku jsem měla pocit, že jsme nastřelili pěknou laťku a že se nám to moc nad očekávání povedlo a měla jsem velkou obavu, jestli to letos uděláme aspoň na té úrovni. A za mě mám teď pocit, že všechno v tom prvním momentě klapalo, jak mělo a že se účastníci usmívali.